Když uslyšíte jeho jméno, okamžitě víte, kam ho zařadit. Pochází z umělecké rodiny a v těchto stopách jdou i jeho děti. Přestože ho mnozí znali hlavně jako herce, dnes je zpěvákem, muzikantem, kapelníkem, režisérem i scénáristou. A hlavně gentlemanem. Hostem Face to Face je Ondřej Havelka. Ondřej, krásný den. Dobrý den. Když vidím Ondřeje Havelku, tak slyším jazz, slyším swing ale vy jste původně zvažoval, že byste se stal rokovým muzikantem a říkáte, že je dobře, že to nevyšlo, tak proč? to, to říkám, že to no, že je to jste dobře, jste to, že řekl, to nevyšlo, že, že... No ne, tak teď už bych byl takový ten, ta opelichaná mánička, že jo? Já myslím, že u, u rockerů čím starší, tím lepší, ne? Jo. No ne, tak já jsem samozřejmě odkojen Big Beatem 60. let, takže já jsem Samozřejmě, miloval především ty uh, úžasné kytaristy, jako byl Eric Clapton nebo John Mayall nebo tak John Mayall spíš hrál na harmoniku, nebo Jimi Hendrix. Že jo? A, takže to byly moje velcí idolové a já jsem chtěl jít v jejich stopách. No? Takže, <laughs> takže skutečně jsem hrál na elektrickou kytaru a dokonce jsem založil kapelu se svým spolužákem, ale tam měla jenom jeden koncert a pak... Premiéra Derniera? Ano, ano, ano. <laughs> a cože se to zlomilo zrovna ve swing a v jazz z toho roku? A, tak to byla taková schoda mnoha šťastných náhod, bych řekl, protože... Tak já jsem samozřejmě poslouchal semafor, poslouchal jsem Osobozené divadlo, že jo, Ježka a i vlastně ten semafor pořád vlastně v mnohem ten Schlitter odkazoval na ty swingové věci a zkrátka člověk to jako v těch 60. letech měl pod kůži jako cel, celkem přirozeně, protože i ty vlastně big bandy, které doprovázely taneční muziku a, a populární zpěváky docela ještě pořád swingovaly, takže, takže mh, řekl bych, že že v tom člověk vlastně přirozeně žil a já jsem samozřejmě měl rád i ty <hým> filmy pro pamětníky, kde zněla ta, ta stará swingová taneční muzika No a potom teda vlastně přišlo to setkání s Y, mm -hmm. která Vlastně na svých improvizovaných večerech provozovala ty staré písničky z první republiky, samozřejmě s velkým nadhledem, ale zároveň s velikým muzikantským darem, protože všichni byli velice muzikální, ti členové staré psilonky liberecké. No a pak přišlo setkání s Pavlem Klikarem, že? což bylo teda zásadní, úplně a pro mě bych řekl osudové, protože Pavel Klikar. Je skutečný genius hudební, a nejen hudební, a myslím si, že to byly takové dvě nejzásadnější školy pro mě. Mm -hmm. Ta stará Y a, a Pavel Klikar a jeho spolupráce s ním. Melody Makers jako značka, jako Big Band, se stal fenoménem. Vlastně, vy tady nemáte moc konkurence, protože. Vy, a o, vy jako Ondřej Havelka, Melody Makers a opačně, to prostě k sobě patří. Říkáte si, je to dobře, že to takhle dlouho drží, nebo je čas na nějakou obměnu i, i ve vašem podání? Nezvažoval jste, že ně, někam uprchnout trochu? No, já si nemyslím, že nemáme konkurenci, protože vlastně to je taky takový zajímavý fenomén tím originálním pražským synkopickým orchestrem prošla uh, celá řada vynikajících solistů a velkých muzikantských osobností, které samozřejmě uh, třeba se trvaly v tom obsu jenom pár let a pak se osamostatnili a všichni vlastně v tom jakým, nějakým způsobem pokračují a založili si svoje kapely, takže vlastně těch uh, těch kapel, které se věnují tomu retro stylu swingovému nebo jazzovému, je v Praze docela hodně. Dokonce já vždycky říkám, že, že Praha je takové centrum, celosvětové centrum jak autentické interpretace historického jazzu díky Pavlu Klikarovi. Ten náš způsob interpretace historického jazzu a swingu je opravdu specifický, protože my se opravdu snažíme, aby ta muzika zněla tak, jak zní z těch nahrávek a třeba z těch starých filmů. A tenhle ten styl vlastně lidi hrozně baví. A já bych řekl, si udržuju tu čerstvost po těch mnoha a mnoha letech, co to dělám, tím, že se jakýmsi způsobem posunujem v tom historickém vývoji. Takže my jsme třeba s Melody Makers začínali s velice raným swingem, který hodně, řekl bych, se podobal té hot dance music vrcholného období jaksi 20. let, a teprve postupně jsme se začali posunovat, ale právě to posunování se, kdy jsme vlastně v současné době došli až k tomu nylonovému věku, teda k tomu poválečnému období, to znamená k pozdním 40. letům, nebo druhé polovině 40. let, to je vlastně ta, ta věc, která nějakým způsobem mění ten náš repertoár. Jo. Takže, takže dneska do jisté míry hrajeme vlastně jinou muziku, než jsme hráli před těma 20 lety. Jo. A uh, myslím si, že to, uh, to je strašně důležitý uh, aspekt pro mě a pro moji psychiku, protože já samozřejmě si uvědomuji, že už to dělám hrozně dlouho a ty, některé ty stereotypy, jako třeba cestování na ta stejná místa a do těch stejných sálů koncertních je někdy únavný, ale, ale tím, že, že pořád vymýšlíme jako nový repertoár a snažíme se ho pořád obměňovat, tak a a mám stále pocit, že se ta kapela zlepšuje. Mám pocit, že to pořád má smysl dělat to vlastně dost podobně. Ta fanouškovská a posluchačská základna mění se postupem let s věkem? Jde to nahoru nebo dolů? Nebo máte hodně mladé i posluchače? Na těch akcích, jak to vnímáte? Já si myslím, že, že je to takový... Mix. Mix, ano, to. mix. V poslední době samozřejmě se stala taková úžasná věc s tím s tím boomem uh, toho návratu k tanečnímu swingu. Začala vznikat celá řada uh, tanečních klubů u nás, uh, která kde se vlastně mladí lidi učí tančit mm -hmm. lindy hop že jo? A, a další ty swingové tance. A tím vlastně se stalo, že na nás lidi lidé začí, začínají chodit i na koncerty, což je strašně milý. Takže, takže vlastně v poslední době se to publikum opravdu promísilo i, i, s, i s opravdu mladými lidmi, což je moc hezké. Jste kde jsi řekl, že na tom jevišti jste nejšťastnější, že si to užíváte stále. K tomu ten fenomén té první republiky. Chtěl byste žít v té době, kdybyste tu možnost měl, nebo si říkáte, viděli to dobrý, ale víme, jak to bylo těžký se vším všudy? E, těžký to asi bylo, ale myslím si, že s tou zkušeností a s tou s tím, co jsem se za ta léta naučil, že si myslím, že bych se snad i tehdy prosadil, takže bych to chtěl zkusit. <laughs> Vaším takovým vzorem je samozřejmě Oldřich Nový. Jste o něm kdysi zvažoval, že natočíte i životopisný film? A kromě Oldřicha Nového, můžeme o něm mluvit, ale kromě Oldřicha Nového byl ještě někdo takový výrazný, kdo vám imponoval nebo imponuje dodnes? Já si myslím, že. že když se hovoří o té populární hudbě První republiky, tak se nejvíc samozřejmě zmiňují dvě jména, Oldřich Nový a R.A. Dvorský a řekl bych, že po právu, protože Nový samozřejmě nebyl velký swingový zpěvák. On, <laughs> to jeho zpívání bylo velice takové, řekl bych, zdrženlivé, ale velice osobité, ale, ale byla to úžasná osobnost, fantastický herec a hlavně málo kdo ví, že byl vynikající režisér a že vlastně to uh, nové divadlo Oldřicha Nového, uh, které vlastně sídlilo tam, kde později byl semafor, že jo, v, v, v té pasáži Alfy, že jo, tak, tak málo kdo ví, že, že to bylo velice kvalitní divadlo. On sice dělal vlastně to, co se nosilo v té době, to znamená takové ty populární e, e, představení s hudbou, s, s, prostě s písněmi, že jo, což v podstatě byly takové skoro muzikály, ale tenkrát se tomu tak neříkalo. E, ale všichni. E, kritici vlastně se shodují na tom, že, že, to byla vysoká kvalita, že skutečně on byl velice vkusný a oduševnělý režisér a že teda vlastně přinášel do tohoto prostředí těch, těch komerčních pražských divadel vysokou, jak si vysokou laťku vytyčoval. takže to je samozřejmě jedna věc, proč já obdivuju Oldřichanového a R.A. Dvorský pochopitelně byl člověk, který se strašně zasloužil o rozvoj té populární hudby, protože nejenže byl výborný interpret a populární interpret a šarmantní člověk, ale byl taky vlastně vydavatel, že jo? čili on, on vydával tu muziku, vydával noty a tak. A to bylo strašně důležité, protože tenkrát to docela jako bylo velice populární, že se to lidi kupovali a doma si to třeba hrály ty písničky. A navíc byl takový vyhledávač talentů, že jo? On se prostě nebál vlastně konkurence, takže, takže oslovoval takové ty mladé jazzbany a swingaře, aby pro něj psali, aby pro něj aranžovali. Jiřího Traxler dokonce angažoval, přemluvil, k angažmá do svého bandu Melody Boys, takže Jiří Traxler hrál u něj na piano, že jo? Takže, takže i on vlastně si zaslouží veliký hold od nás, protože nikdo jiný se nezasloužil o vlastně rozvoj, dokonce bych řekl vznik té populární taneční scény jako Erhard když jsme zmínili tu dobu první republiky, tak my, co máme rádi ty filmy pro pamětníky, tak vidíme tu krásnou ušlechtilou češtinu, herectví, tu hudbu. Ale ona, ta první republika, kromě toho, že to byla velmi těžká doba, nebyla tak ideální, nebo nebyla tak ušlechtilá, protože víme dobře, že herci velmi užívali drogy, velmi užívali alkohol, velmi užívali sexu a všech radovánek, jenom se o tom tolik nemluvilo. A Myslíte si, že když se někdo za 50-100 let podívá na dnešní dobu, že bude mít ten týž pohled, že se to vlastně jako přikryje nějakou tou dobou? No, to je těžká otázka. Já si myslím, že vždycky lidi se budou vracet k nějakým svým zlatým časům. Že? Dneska, když se prostě hrajou. Uh, Goody, že jo, nějaké zlaté hity, tak vlastně uh, se hrajou 80. a 90. a, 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 a se to přelévá. Uh, takže, takže já, já nevím. Pochybuju, že by někdo se k dnešní době uh, vracel uh, s tím, že to byla doba. Morálního rozkvětu, Rozpíšná, nebo, nebo prostě velice krásně uspořádané společen, společnosti, to ne, to si, to si nemyslím. To ta první republika přece jenom i když byla složitá a i když tam byly i sociální velké problémy, mm. tak pořád. V lidech ta, řekl bych, taková ta morálka základní a ta kinderstube byla mnohem silnější, než je dneska. Ten šarm, to gentlemanství. Vy jste takový vzor toho gentlemana, jak by asi měl no, vypadat, nebo já bych, nejste? Já bych tohle nebo nejste. Ne, já si myslím, že to je taková <laughs> známka, kterou někdo si kdysi uh, přilepil. <laughs> Nevím proč, asi protože vystupuju v obleku a v kravatě, nebo v motýlku, ale ne, tak je to samozřejmě hezké, je to trošku zavazující, ale, ale já bych to s tím gentlemanstvím nepřeháněl. Já si myslím, že, že jako princip toho gentlemanství první republiky bylo, byl především v té elementární slušnosti, kterou se snažili, lidé, se snažili lidé ctít. Jste řekl v nějakém rozhovoru hezky, že když se dneska, když dneska muž ženě podrží dveře, tak se to bere jako sexuální hrašení, že tím pádem vy budete harašit rád, protože to považujete za, za, zásadní. Je to jenom u nás v Čechách, nebo se to mění ten pohled na celém světě? Pominu zase extrém Amerika a to hrašení jako takové, ale že vlastně ti muži dneska moc neví, jak se k ženám chovat, že si ty žensky nosí ty tašky a otvírají ty dveře, že naopak těm mužům často No, já, Kdyby se to mělo někde vyučovat, že by měl být přece jenom ten pohled na ten svět trochu trochu uspořádanější? Uh, no, já si myslím, že prostě svět se v tomto smyslu potácí v naprostém chaosu, protože nikdo vlastně neví, co si může a smí dovolit. <laughs> a co je správně a co je nesprávně, protože prostě všechny ty. Uh, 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 No, teď abych někoho neurazil, no, ale bohužel taková ta hnutí jako mýtu a podobně mm -hmm. do toho vnesli strašný chaos. A, a vlastně člověk už se v tom vůbec nevyzná, co je teda správně a co ne. No, tak nevím. Krakonoš a lizníci, pohádka o nosaté čarodejnici, řekneme si to příští léto. A další a další věci byly filmy, seriály, pohádky, televizní věci, v kterých vy jste hrál řada lidí vás má zakomponovaného jako herce. Proč jste se rozhodl tu profesi opustit? No, já si myslím, že to nebylo vyloženě rozhodnutí, ale, ale se to začalo tak řekl bych, přirozeně dít ten ústup, protože my jsme vlastně v, s, s tím originálním Pražským synkopickým orchestrem měli uh, hodně práce a byli jsme velmi aktivní a, a uh, ti producenti nebo ti produkční, kteří, kteří, mě oslovovali, tak se většinou dozvěděli, že nemám čas, protože jsem někde na zájezdě nebo někam jedu. Nebo, no a tak mě postupně přestávali volat, a, takže to tak jako zvolna, samovolně vyšumělo. Ale já si vůbec nestěžuju, protože já vlastně, jak říkám, jsem velice spokojen s tím performováním s orchestrem. Při těch koncertech já vlastně si užívám i jako herec, protože to není, to není, jenom, jenom pěvecká role, kterou tam vytvářím. No a důležitá věc je, že jsem začal režírovat a to mě začalo strašně bavit a vlastně dnes to považuji za, za svoji jako hlavní profesi. Takže jste přeskočil vlastně k, o to herectví, o té hudby až k té režii. Co režírujete nejčastěji? No tak vlastně nejčastěji režiju opery. Mm. Samozřejmě vedle toho jsem vytvořil i několik činoherních inscenací, které ovšem jsou hodně zaměřený nebo, nebo kde hudba je velice dominantní, takže, takže, se dá říct, že pořád vlastně ten kontext s tou hudbou je velice silný a já jsem rád, protože prostě ta hudba vždycky je takový fundament pro mě a o který se můžu opřít, ale ale samozřejmě nejvíc teda dělám ty opery, no. A je, nevím, Taky jestli to... jsem teda už drze zabrousil do filmu, ale Aha. ale ale samozřejmě věnovat se filmové režii v dnešní době je velice obtížné. My teda teď máme vlastně napsané dva scénáře, které doufám, že jednoho dne snad dojdou k realizaci, ale... Můžeme prozradit o čem? No tak já už vlastně léta chystám swingový film a to téma je vlastně nebo ten scénář je napsán na motivy života Jiřího Traxlera. Vlastně to představení v rytmu swingu Buší srdce mé, které jsme dělali v Národním divadle, tak to byla vlastně divadelní adaptace filmového scénáře a my jsme se po té inscenaci znovu vrátili k, tomu filmu, k té filmové podobě a ještě jsme ji jako přepsali, přetvořili a vlastně bych rád, kdyby, kdybych mohl to natočit jako film. No, no a druhý, druhý projekt filmový je zcela nečekaný, protože e, jsem byl osloven, abych e, e, jaksi s, se ujal tématu <laughs> velice teda zvláštního. Je to prostě... Hrabalův, Hrabalová novela a miliony, což je vlastně třetí díl té, té pomyslné trilogie, postřeženy smutnění a Harlekinovi miliony. Hmm. A, a my jsme skutečně s Petrem Hudským, s, s scénáristou, s kterým jsem teda psal i film Hasterman, tak jsme napsali scénář k těm Harlekinovým milionům. No a teď vlastně čekáme a doufáme, že že na to se ženeme peníze a že dojde k realizaci. Když jste mluvil o tom, že jste unikl vlastně z té herecké profese, tak já nemůžu nevzpomenout na vaši maminku Libušku Havelkovou, která před pěti lety, teď to bylo pět let, co odešla. Nevyčítala vám malinko, že odcházíte z té herecké profese, nebo naopak byla ráda, že, že máte jiné povolání toho hudebníka, zpěváka, showmana? Jak na to vnímala? Ne... Myslím si, že vůbec jí to nepřipadalo zvláštní. Jo. Já si myslím, že vlastně taková moje první velká režie byla insenace Máférová Josefína, což byl takový veliký a velkorysý muzikál v karnínském hudebním divadle v polovině 90. let. A tehdy vlastně jsem ji velice překvapil, že, že, to bylo dobrý a že to bylo, řekl bych, na profesionální úrovni, ta moje režie. A ona to asi nečekala, co ve mně dřímá, až tolik. Takže, takže tehdy, tehdy vlastně z toho hodnocení, jak prostě komentovala ty věci, protože já jsem ji tam teda pozval jako hlasovou poradkyni, takže vlastně jsme spolupracovali spolu. Takže tehdy, jak to hodnotila, tak jsem pochopil, že že to bere jako vážně, to moje rozhodnutí stát se režisérem. Dělali jste spolu někde před kamerou s maminkou? Bylo něco? Eh, jednou Jednou jsme se potkali v jedné televizní pohádce. Mm -hmm. A teď já si samozřejmě nespomenu, jak se jmenuje. Ale. No. Bylo jsem hrál nějakého čerta. Ano, já už ne. asi vím, no, no, no. <laughs> ale na název si nás si nespomenu, jaký to bylo, točit s maminkou. Uh, Nebyla to ta paní profesorka? <laughs> ne, ne, to já si myslím, že oba dva jsme se soustředili na sebe a, a myslím si, že uh, jsme se jako přímo. Uh, v jedné scéně potkali snad jenom jednou nebo dvakrát, jo. v té, v téhle inscenaci pohádkové, takže, takže, to bylo jako, řekl bych, já bych řekl, že to byla taková typická jako herecká spolupráce. My všichni vnímáme dodnes a já osobně jako takovou laskavou dámu, Skvělou hračku, pak tu babičku, že jo, pohádkovou. Jaká byla Libuška Havelková, jako maminka, babička v tom civilu? Byl to takový trochu generála, nebo to byla ta laskavá paní? No, tak samozřejmě eh, eh, takový jako běžný eh, jev eh, u těch lidí, kteří jsou eh, jaksi veřejně činní je, že samozřejmě na veřejnosti se člověk musí hlídat a, a prostě chovat se důstojně, <laughs> ale v soukromí potom může vypouštět páru, že jo. Takže myslím si, že i v případě mojí mámy to bylo podobné, ale e, tak byla to docela jako starostlivá matka, která hold pusela se postarat, aby uživila rodinu a, a běh domácnosti a tak dále. Takže e, v dětství a v té, v té rané pubertě e, hodně pracovala, takže my jsme jako byli hodně s babičkou, s mojí sestrou. A, ale samozřejmě máma byla pořád tam blízko a prázdniny jsme vždycky trávili společně, takže já si vůbec na dětství jak si nemůžu stěžovat, myslím, že bylo hezké. <laughs> Když tady seděl Jaroslav Satranský na vašem místě, tak vzpomínal samozřejmě na legendární nejmladší z řadu Hamru na scénu, kde ji objal, velmi stiskl a prý údajně pak nějakým způsobem pochroumá, nebo dokonce zlomil žebro, pak se jí za to celá léta omlouval. <laughs> Vzpomínáte si na to, nebo? <laughs> ne, ale myslím si, že mě to máma říkala, jako už ale po, po, mnoha letech, já to jsem ani netušil. A mám pocit, že, že pan Satoranský mě to taky připomínal jednou, že, že má tenhle ten mindrák, <laughs> který byl ale samozřejmě dávno odpuštěn. Dobře to asi v té scéně zahrála, protože nic nebylo poznat. Možná si to pak až uvědomila. <laughs> Možná, že jí vytrskly slzy, ale bylo to patřičné, bylo to dojel, že, dojel, jo, ano. protože to bylo dojemné. <laughs> Jelom mi, je Andřej, dovolte ještě zaspomínat na jednu hezkou věc, kterou já jsem i trochu vyrůstal, to byl malý televizní kabaret. Josef Dořák, vy, Jitka Malavcová a Štěpánka Haněčincová. Jak vzpomínáte na tohle období téhle práce? No, musím říct, že to byla naprosto úžasná věc, protože já teda vždycky jako říkám, že, že to, že jsem nějakým způsobem se uchytil v té dětské redakci a že jsem dělal ty pohádky a ten kabaret byla fantastická věc, protože jsem měl práci, docela milou práci a nemusel jsem jak si se zúčastňovat těch věcí pro dospělé, protože ty byly často a téměř vždycky hmm. velmi politizované hmm. a, a prostě já jsem třeba několik, několikrát odmítl jako účast v nějakých takovýchhle Bál jste se, že dostanete za uše, že už si třeba neškrtnete? No to jsem dokonce i dostal, dostal, ale to nebudeme probírat, jo, ale, ale zkrátka ta dětská redakce byla v tomto smyslu mnohem svobodnější hmm. a speciálně teda ten dětský kabaret, který se samozřejmě proměňoval a vždycky pod pár let, tak se jmenoval jinak, ale pořád to byl ten stejný princip, e, tak e, to byla skvělá věc, protože my jsme vlastně mohli e, dokonce ovlivňovat e, ten scénář. Když jsme zkoušeli ty věci, tak jsme e, improvizovali. Pan režisér Bržálek byl velice vstřícný k tomu, aby jsme vlastně si to upravovali a, a adaptovali pro, pro sebe, pro, e, pro své schopnosti, a své natirely, že jo, herecké. Takže, takže to byla taková vlastně relativně velice svobodná tvorba. A Taky já jsem se tam strašně užíval, protože Jaromír Klempíř vlastně byl takovým dvorním skladatelem toho, toho kabaretu a, a my jsme se vždycky dostali jsme text. Prostě jsme třeba měli text ve scénáři a já jsem se s tím Jardou Klempířem domlouval, jaký žánr bychom mohli zvolit, co bychom mohli udělat. Protože většinou jsme to dělali jako parodie na nějaké konkrétní žánry, že jo, třeba, třeba jestli síry jsou zdravé. Jako legendární píseň jsme udělali jako takovou countryovku, že jo, šílenou. Takže, takže, to bylo strašně, strašně milý, že, že, jsme vlastně mohli si to prostě dělat po svém improvizovat, i dokonce improvizovat na place, což, což byl jo, teda bylo, to velmi jako, unikátní že... v té aha, době. Aha, v té době určitě. Bylo to takové edukativní, výchovné a zábavné. Vzpomínka na Štěpánku Haničencovou je nějaká hezká, zajímavá třeba? Která vás tak jako... Štěpánka byla velice kultivovaná dáma a myslím si, že právě v, v, té, v té... v tom raném období těch kabaretů, kdy tam ještě vlastně působila mm, mm. Štěpánka, protože ona potom už to opustila byla jenom vlastně v tom zázemí a... a, a Dramaturgovala že jo, ty, ty věci, tak, tak vlastně, když se ještě účastnila přímo, tak to bylo jako skvělé v tom, že ona byla taková ta ušlechtilá, kultivovaná dáma a Pepa dvořák, že jo, a všichni ostatní byli ti neurovalí klauni, že jo, takže vlastně ten kontrast byl strašně vtipný a myslím si, že to fungovalo velmi dobře. Když jsme u těch dětí. Dělal jste pak ještě něco pro děti, nebo tím to vlastně skončilo, e, ta dětská tvorba tím kabaretem? Nebo měl jste někde sny dělat něco pro děti? Uh, no. Já se přiznám, že ve chvíli, kdy nastala ta svoboda v 90. letech, tak že jsem se především chtěl věnovat prostě své tvorbě a tím pádem jsem tu tvorbu pro děti opustil a nevím, jestli to je pro dospělý, ale <laughs> pro dospělý, který jsou duchem děti. <laughs> Tak jako z vás měla maminka určitě radost, že se podařilo, že v tom uměleckém světě jste se uchytil, prosadil a fungujete skvěle. Tak určitě i vy máte radost, že vaše děti jdou tím směrem, že si našli svou cestu. syn Vojta je herec, rozárka je vlastně vaše kolegyně. Ano, ano. <laughs> Jak se to stalo, že dcera s otcem vystupuje a je vlastně stejně skvělá? Vlastně dneska už jste braný jako duo? No. Uh, tak ona, ona uh, vlastně od, od dětství tančila flamenko a s tou skupinou, ze za začátku dětskou, pak takovou tou teenagerovskou, uh, vlastně často vystupovala. Uh, já jsem jednou, když jsme měli mít koncert v Lucerně, a to jí bylo asi 12 let, nebo 11, nevím přesně, uh, tak uh, jsem tam měl připravený takový číslo a najednou se stalo, že jsem neměl partnerku pro ten taneček Charlestonový, tak jsem to naučil Rozu a ona suverénně se mnou vystoupila v Lucerně. Tak, tak, takže vlastně takovým křestem ohněm prošla už v dětství, a tím pádem ona vůbec nemá nějaké zábrany nebo, nebo trémy nebo něco takového. No a s námi začala, nebo s Melody začala zpívat vlastně ve chvíli, kdy my jsme objevili, nebo abych byl spravedlivý, tak Honza Hřebejk nás upozornil na písničku Ljuby Hermanové. Která se jmenuje Krize, sem, krize tam. A to je prostě taková filmová věc, která je trošku jako. Není úplně sofistikovaná, ale je to vtipný, a, a hlavně v té době, kdy prostě procházeli tou krizí, to bylo velice aktuální. No a já jsem zjistil, že já jsem to prostě nemohl zpívat, protože to je text pro ženu, že jo. No a najednou jsem se ukázalo, že se to Roza naučila a naučila se to úplně senzačně. Tak já jsem říkal, no tak to, tak to nechám saranžovat pro kapelu a, a, vlastně jsem pozval teda Rozu, jestli by to s náma nechtěla zpívat. Takže to byla jedna věc, kterou ona se naučila. No a mělo to veliký úspěch. Tak od té doby vlastně začala s námi zpívat a dneska už Vlastně je to taková téměř součást orchestru a jsem tomu tedy velmi rád, protože je skvělá. No ale hlavně, ona před pár lety začala si psát svoje věci a vlastně ta její tvorba houstne a, a myslím si, že i kvalitativně roste. A já jsem vždycky jako úplně šokován těmi novými písněmi, protože ona zpívá takové ty šanzony svoje zvláštní, dosti dekadentní mm. s harmonikou a dělá to teda skvěle. Dělá to skvěle. Já fakt jako jsem byl úplně jako šokován, co z ní takzvaně leze a je to, je to výborný. Je to takový multitalent, ona chvilku koketovala s Cirgusem, potom Modelinkem, to opustila úplně a věnuje se teda... Tak modeling opustila celkem záhy, že jo, a ten cirkus, myslím se, že byla pro ní úžasná zkušenost. Ona tam strávila rok, ale jako myslím si, že to byl jako docela tvrdý život. Protože... Nebála jste se, že prchne takzvaně s cirkusem do světa, u těch <laughs> no To, to udělala. <laughs> že? To udělala, ale ale po roce si řekla, že to stačilo a že zase by se chtěla věnovat něčemu jinému, takže, takže ale myslím si, že ta zkušenost a, a i, i, řekl bych, ta jistota, s kterou jako vstupuje na jeviště, kterou tam nabyla díky tomu ročnímu angažmá v tom cirkuse, to je velko velký dár pro ní. Vy za tři roky oslavíte významné jubileum, ať se o to bych, nezdá. O tom bych povlčel. <laughs> Jenom se chci zeptat, co plánujete do nejbližší budoucnosti? Chystáte nějaké velké věci? Máte v hlavě kromě těch filmů něco, co, z čeho bychom měli třeba zůstat v šoku? <laughs> v šoku těžko. Ne, tak já samozřejmě mám nabídky zase na operní inscenace. Zkrátka mě čekají další věci, a já teda doufám, že e, kromě těch operních inscenací se mě podaří realizovat ještě ty filmy. No. To bych, nějaký takový soukromý to bych... nesplněný sen? Máte něco někam se podívat, něco udělat, vytvořit? <laughs> Je něco takového, na co jste neměl čas, nebo chuť, nebo prostředky, nebo nebyla doba správná? No, jest, jak už jsem říkal, já jsem vlastně vždycky ne vždycky, ale v těch posledních letech jsem doufal, že se mi podaří natočit film, kde v hlavní roli bude ta swingová muzika, kterou děláme. Že jo? A to je právě ten film o tom Jiřím Traxlerovi, nebo na motivy jeho života. Takže já doufám, že se to stane, no, protože samozřejmě klipy jsou jedna věc, nahrávky na Alba druhá věc, ale že by zůstal takový jako zásadní, takže by zůstala taková zásadní věc po té kapele, jako je film, to bych moc rád. No tak vám popřejeme, aby se to přání zhmotnilo a splnilo. Přejeme vám ondřej vám celé rodině. Hlavně zdraví, štěstí. Děkuji se daří, ať je spousta krásné práce a děkujeme, že jste přišel. Já děkuji za pozvání díky. To byl náš dnešní host, Ondřej Havelka. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.